Tak vypadá to, že zvuk funguje, tak věřím, že vy ostatní nás sledujete alespoň přes YouTube nebo bez zvuku a že s námi vydržíte po celý webinář. A já vám v tuto chvíli začnu sdílet obrazovku, abyste věděli, jak to bude celé probíhat. Už bych ráda předala na úvod slovo Lučkovi Voledníkovi, který začne pár slovy o Mergádu jako platformě, na které vlastně další aplikace běží. Tak, dobrý den. Děkuji, Káťo, za představení. Já jsem Luděk Volejník a jsem v Mergádu v roli product ownera. Můžete se se mnou setkat na technické podpoře nebo na fóru, kde odpovídám na vaše dotazy. Prostě také komunikaci s vývojáři aplikací do Mergáda. Aplikace do Mergáda vám tady za chvíli představí Jirka, nebo jednu z dalších aplikací. Vám představí Jirka. Já bych jenom ve stručnosti řekl, čemu slouží Mergádo, protože pokud náš webinář vidíte poprvé nebo s Mergádem ještě nemáte zkušenost, tak ať máte představu, o co se jedná. Přepnu se tady zpátky do prezentace. Děkuji za pomoc na sdílení obrazovky. Ve stručnosti, co je Mergádo? Mergádo je nástroj pro řízení inzerce ve zbožových srovnávačích. Nejznámější zbožové srovnávače u nás jsou Heureka, Zboží.cz, Google Nákupy, Glamy a pak jsou ještě nějaké další. Na Slovensku je to třeba Heureka.sk nebo Pricemania. A tyhle všechny zbožové srovnávače je možné, nebo inzerci na těchto zbožových srovnávačích je možné řídit prostřednictvím Mergáda. Mergádo zpracovává datové soubory z e-shopů. Tady řešíme něco, nějaký technický detail, tak děkuju. Tak Mergádo zpracovává data z e-shopů o produktech. Tady tento datový soubor je možné v Mergádu vylepšovat pomocí takzvaných pravidel a výběrů. Je možné zkrátka data o produktech z e-shopů upravit, vylepšit, optimalizovat, nějak přenastavit a dál jsou data posílána do už konkrétního zbožového srovnávače. Tady na tomto slajdu vidíte, jak to funguje, když je zapojeno Mergádo vlastně do toho procesu, kdy proudí data z e-shopu nejprve do Mergáda, tam se vylepší a následně proudí do vyhledávače zboží. Je možné rozšířit o další aplikace. Samo o sobě Mergádo umí spoustu věcí, ale díky rozšířujícím aplikacím je možné tento nástroj využívat třeba pro automatizovaný bidding, jako jsme měli u minulého webináře, anebo třeba pro úpravy obrázků, jako nám bude prezentovat dneska Jirka. Z mé strany je to asi v tuto chvíli všechno. Doporučil bych vám podívat se ještě na minulý webinář, kde jsme ještě proklikávali Mergado Store. Teďka si jenom ve stručnosti zmíním, že na adrese store.mergado.com najdete doplňkové aplikace do Mergada. Jedna z nich je právě Feed Image Editor, o kterém si tady dneska budeme povídat a můžete si tam tuhle aplikaci aktivovat. Víc vám k tomu už ukáže Jirka a já bych předal slovo nejprve ještě teda Káti. Tak děkuji za pozornost a v případě dotazů k Mergádu budu ještě k dispozici během webináře. Tak já přebírám slovo po Luďkovi a pokusím se vás trochu uvést do tématu, kterému se dneska budeme věnovat. Určitě jste si už všimli, že trendem nejen v marketingu, ale obecně ve světě kolem nás je to, že se informace přesouvají ze slov do obrázku. A právě tady na tenhle ten trend reaguje i aplikace, o které se dneska budeme bavit hlavně, a Feed Image Editor. A ten celý webinář jsme vlastně proto nazvali jako image marketing, jako nějakou práci s obrázky. A myslíme si, že je to něco, co je vlastně trochu nové a na čem se vyplatí zapracovat a získat tak trochu výhodu oproti konkurenci. A já začnu jenom krátce tím, na jakých různých srovnávačích se vlastně lepší práce s obrázky nebo víc práce s obrázky vyplatí, které se na tu obrazovou stránku víc soustředí.
Jako první tady mám příklady Glamy, které staví vlastně tu inzerci na obrázcích, případně na setech, které potom z těchto obrázků vytváří. Pro inzerování na Glamy je potřeba mít obrázky v maximálním možném rozlišení a minimálně 500 pixelů té delší strany. A ten obrázek by měl mít průhledné nebo bílé pozadí, zkrátka nějaké jednobarevné, které potom nebude rušit ten samotný obrázek. A taktéž by tam neměly být vodoznaky nebo nějaké jiné prvky. Glamy si tam potom přidává samo informace o slevě v případě, že je vlastně najde ve vašem feedu. Tak takhle to potom vypadá, určitě znáte, jak vypadají obrázky na Glamy. Tady si můžete podívat, co vypadá lépe, co hůře, jak se vyplatí tam ty obrázky dávat, jestli s postavou nebo bez postavy, jak velké se zobrazují a podobně. Dalším kanálem, kde se určitě práce na obrázcích vyplatí, nebo který vlastně na obrázcích stojí a textuje tam minimálně, Instagram, který vyžaduje speciální čtvercový formát, nebo který vlastně z obdélníkových fotek, ať už na výšku nebo na šířku, ořezává ty fotky na čtvercový formát 1080x1080. A takže tam je potřeba na to myslet vlastně, co z toho obrázku se zobrazí, přičemž minimální velikost tady máte uvedeno jako 320. Tak, takhle potom vypadá vlastně ne asi přímo inzerce, ale nějaká část marketingu právě na Instagramu. A už se dostáváme k onomu Facebooku, kterému se dneska budeme věnovat asi nejvíc. Tady uvádím nějaké příklady toho, jak vlastně by nemusela vypadat reklama na Facebooku, nebo spíš neměla, jak tam ty obrázky to můžou skoro až zkazit, pokud se zobrazují nekvalitně, ať už kvůli nedostatečné velikosti, nebo kvůli špatné velikosti, špatnému ořezu, tak to potom vypadá tak, že vlastně nevíte, co přesně na tom obrázku je. A to je škoda, protože ten obrázek je to, co zákazníka upoutá. A jak si vlastně s těmito chybami poradit, jak je upravit nebo jinak vylepšit obrázek, tak o tom už bude teďka mluvit Jirka Guňka z Reglenda, kterému tímto předávám slovo. Takže ahoj a díky Kájte za uvedení a předání slova. A překročíme tady k dalšímu programu. Tak zkuste si jenom v duchu říct, co je podle vás tohle. Tak a výsledek může být tohle. Takhle nějak může dopadnout váš produktový obrázek na Facebooku, pokud se neřídíte doporučeními na předepsaný formát. A my to řešíme pomocí aplikace FeedImage Editor, která umožňuje jak úpravu formátu, tak obrázek i vylepšit, přidat do něho nějaká sdělení, call to action prvky a podobně. Vidíte teďka nějaký zjednodušený princip a dále si potom ukážeme, jak jednotlivé šablony nebo jak jednotlivé úpravy nastavit. Tak doporučené změny obrázků pro čtvercový formát pro karuzel je nějakých nově 1080x1080 s tím, že dříve bylo doporučení 600x600. Můžete mít obrázky i menší, ale je dobré to doporučení dodržovat. Potom široký formát s jedním produktem v reklamě je 12x628. Tak, přejdeme. Teďka si ukážeme produktový katalog na Facebooku, jak se založí a jak produkty můžou vypadat před úpravou a po ve FeedImage editoru a pak si ukážeme samotnou práci ve FeedImage editoru, jak nastavit šablon. Takhle může vypadat, no takhle vypadá produktový katalog na Facebooku, kdy může obsahovat několik feedů. Já zde mám nachystanou ukázku pro nebo feed bez úprav, feed s úpravama a ještě nějaký třetí. Na feed bez úprav. V overview vidíte nějaký základní přehled, kdy byl naposledy produkt, nebo respektive kdy bude zase znovu stažen feed, aby se obrázky aktualizovaly a všechny informace, a kdy byl naposledy stažen, kolik produktů ve feedu
Facebook zpracoval a zobrazí. Když si rozkliknout historii, uvidíte i nějaká varování a podobně. Tak, Facebook nabízí taky takový showroom, kde vidíte ty obrázky z feedu. V nějakém ořezu je to skoro čtverec. Už tady můžete poznat, že vaše obrázky nedodržují správný formát nebo doporučený formát a nezobrazují se tak, jak byste třeba chtěli. Například tyto brýle jsou ořezány. Když si kliknete na obrázek pravým tlačítkem, dáte si otevřít v novém tabu, tak uvidíte, jak možnosti vypadá. Tak, nově Facebook přidal i diagnostiku přímo tady k obrázkům, kdy když kliknete na žluto-oranžový čtvereček, tak se vám zobrazí, co je u toho produktu špatně. Ne vždycky se to týká obrázku. U obrázku to je v případě, že jsou například moc malé. Jinak vám vypíše i problém z descriptiony, z názvy a podobně. Tak. Když už máte obrázky vyřešeny a chcete si chystat reklamy, tak je dobré si přichystat i sety z produktů, které už jste nahráli. Ty vám potom slouží k lepšímu nastavení samotných kampaní a reklam, kdy například pro bundy si nastavíte jiné parametry reklam než pro příslušenství ke snowboardu například. Produktové sety se vytváří podobně jako v Mergáru výběry, kdy vám Facebook nabízí jednotlivé elementy z feedu a můžete třeba použít podle pohlaví, záleží, co všechno používáte ve feedu. Vyberete si, že chcete produkty, které jsou určené pro ženy a Facebook vám potom rovnou předhodí nějaký náhled produktů, které do této skupiny spadají. V tomto feedu tohle rozlišení není, proto dole vidíme jenom na produktu. Můžeme třeba podle kategorie, co ukazuju na testovacím feedu a e-shopu, proto některé věci se nenačítají úplně stejně, jako vám se budou načítat v ostrém provozu, protože máte například mnoho kategorií a dalších parametrů ve feedu. Tak, dáme si, že kategorie obsahuje. Facebook, když tady kliknete do toho, tak vám i napoví hodnoty z feedu, takže já jsem si tady něco vybral. Ještě než set uložím, je potřeba pojmenovat. Tak. Když máte vytvořený set, nebo vytvořené sety, můžete se přesunout k tvorbě reklamy, to můžete i bez setu a Facebook vám automaticky nabídne všechny produkty. Co bych možná ještě mohl zmínit, je, že pro tvorbu produktového katalogu potřebujete mít zaregistrován business manager od Facebooku, ve kterém potom probíhá další zpráva, ale pokud řídíte kampaně na Facebooku, tak už zřejmě máte. Tak vyberete si, o jaký typ reklam půjde, nebo o jaké inzerce. Zvolíte tedy produktový katalog. Vyberete si, z jakého katalogu chcete data čerpat. Katalogu můžete mít víc. Tak. Pojmenujete si kampaň, necháme nyní ukázka jenom a budeme pokračovat. Si volíte zacílení, zpřesňujete nastavení kampaně a první položka je výběr setu. Tak, my už tady máme vyplněno sety ženy, které jsme si vytvořili před chvílí. Nechám jej a pokračuju dál. Nastavujete si denní budget a podobně. Se pojmenujete set reklam. Můžete pokračovat a na dalším kroku už se dostaneme k výběru formátu a k ukázce, jak reklamy budou vypadat. Tak nahoře mám zvolen formát karuzel čtvercový, tudíž bylo by fajn, kdyby obrázky, které posíláte do Facebooku, měly
600 na 600 nebo 1080 na 1080, 1:1. Tak, tady vidíte nějaké náhledy. A už tady je vidět, že třeba například lava je ořezaná, což není úplně fajn. Když si zvolíte, chvilku, než se nám to načte, tak tady je vidět to ořezání Facebookem znatelněji. Už byste si na to měli fakt dát pozor a začít z obrázky trošku pracovat. Můžete si změnit i náhled nebo místo pro náhled reklamy, například jak by vypadala na Instagramu, v pravém sloupci, v newsfeedu, tady teď pravý sloupec ukazuju. Můžete si načíst i další obrázek. Kdybyste byli spokojeni, vyplnili složky, jako je text reklamy, nadpis a podobně, dáte pokračovat a počkáte na schválení reklamy. Budeme dělat, že se tohle všechno stalo a nyní se přesuneme přímo do Mergáda. Já vám nyní budu ukazovat, jak ostrou verzi aplikace Feed Image Editor, která je aktuálně dostupná v Mergádu, tak potom ještě ukážu verzi, která je dev, tedy jsou na ní čerstvé věci na produkci, ale brzo tam budou. Tak, tady tohle je hlavní stránka aplikace, kde nyní vidíte seznam vytvořených šablon. Po zapnutí aplikace vidíte, máte předchystány tři šablony, tři ukázkové šablony pro produkty v akci, skladem a dopravu zdarma, abyste se mohli kouknout, jak může nastavení vypadat. Já už tady mám nějaké další předchystané, ale vytvořím tady s váma. V prvním kroku vyberete, pro které produkty chcete šablonu nastavit. Můžeme si dát produkty skladem. Následně vybíráme formát. Budeme chtít karuzel, ať se zobrazuje více obrázků vedle sebe. Já zvolím například čtvercový. A pokud by obrázky nebyly dostatečně velké, nebo ve vašem feedu, můžete použít volbu zvětšit obrázek, kdy aplikace obrázek roztáhne nebo přizpůsobí tomu formátu. Má to své limity, pokud máte opravdu malinký obrázek, třeba 100 na 100 pixelů, tak dojde k rozostření a zhoršení kvality. Můžete obrázek taky převracet a zrcadlit, kdy to je čistě na vás. Tak můžete obrázek taky pootočit. To je například dobré využít u produktů, které jsou dlouhé, ale vy je máte vyfocené na výšku, například lyže, longboardy, snowboardy. Možná žebříky mě napadají. Přizpůsobíte si tu šablonu, jak chcete, tak jak vypadá lépe. Můžete zvolit také barvu podkladu. Kdyby obrázek například neměl klasické bílé pozadí, ale měl ho trochu zašedlé, tak můžete zbytek obrázku doladit pomocí této volby. Tak, v dalším kroku už budeme šablon upravovat, už nebudeme pracovat s tím obrázkem, který máme, ale budeme do něj něco přidávat. Jelikož jsme vybrali produkty skladem, to byl klasický výběr delivery date rovná se 0. Pokud máte na vstupu feature breaky, tak si tady vybereme čtverec. Je to jedna z nejjednodušších šablon, kterou můžete nastavit. Do něj prostě napíšeme skladem. Upravíme si třeba šířku toho čtverce. Můžete změnit font podle toho, který. A prvek můžete přesunout kamkoliv podle toho, jak máte obrázky nebo jak máte produkty nafoceny. Pokud víte, že máte klasicky vpravo nahoře vždycky hodně místa, tak ten tvar přesunete tam.
nehyzdil obrázek. Můžete nastavit podklad, můžete nastavit i průhlednost. Můžete si tvar pojmenovat pro lepší přehlednost. Dělám já. Vrátíme se zpátky na seznam tvarů, kde si přidáme další. Tak, můžete odstranit. Tak, šablonu si nakonec pojmenujeme, aby jsme ji dokázali rozlišit. Šablona se automaticky přidá na konec seznamu, a že má nejnižší prioritu, jsou aktivní a jsou nad ní, tak mají větší prioritu a budou se aplikovat změny z nich. Tudíž chceme, aby produkty skladem lidé viděli, tak ji přesuneme nahoru. Tak. Vytvořím ještě šablonu, která bude využívat další prvky, a to vlastní tvary, kdy si můžete nahrát do obrázku například logo e-shopu nebo vlastní grafiku, kterou používáte i v banerech pro PPC reklamu, pro obsahový marketing. Tak například, pokud byste používali, nebo byla nachystaná pro jiný formát, pardon, takže smažu. Tak, přidám tvár. A já mám nachystáno, za chvíli vám ukážu, jak jsem to udělal. Například pro novinku. A můžete si tvar i zvětšovat, tak aby vám pasoval k... byste mohli umístit například logo e-shopu. Tak a... můžete to kombinovat i s předchystanými tvary, například můžete přidat ještě jeden rámeček, kterému změníte nějakou, změníte parametry. Pořadí tvarů znám. Zase tvary, které jsou v seznamu výše, tak překrývají tvary pod sebou. To teďka nechceme, takže obrázek přesunu výš. Tak. Šablonu si zase uložíme. Tak. Jak pracuji vlastně s tvorbou šablon a přidáváním grafiky do produktových obrázků, je tak, že si v Inkscapeu předem nachystám nějaké obecné grafické prvky, které se mi můžou hodit. A pak už tady z této sady vybírám pro danou šablonu to, co mi přijde nejvhodnější. Můžete si už předem nachystat celou grafiku a vložit ji jako jeden obrázek bez toho, aniž byste ji skládali, šablonu skládali z jednotlivých prvků. Tak, spadl mi Inkscape, omlouvám se. Napravíme. Inkscape je program pro práci s vektory. Si v něm něco nakreslíte, můžete libovolně zvětšovat a nedojde k pixelizaci. Já ho mám rád. Občas v něm řeším i nejen vektory. Tak. Ukážeme si, jak jsem udělal ten rámeček s novinkou. Vlastně je to několik Inkscapeů jsem si vytvořil. Nechal jsem mu pouze rám s nějakou barvou a šířkou 1,5 pixelu. Toho čtverce 485 pixelů, abych se vlezl do těch 600, které jsem v šabloně použil. Dal jsem si odznáček novinka. Je to na vás, co přidáte. Můžete použít sleva nejoblíbenější produkty, pokud si dokážete udělat výběr nejoblíbenější produktů u vás v e-shopu. Můžete použít celery pro skladem, můžete si přidat do obrázku tlačítka a podobně.
Tak. Celou kresbu si označím, co chci potom použít a tu si vyexportuju. Já používám kratku Ctrl-Shift-E, kde použít normálně file, export PNG image. Nastavíte si parametry, kam se to má vyexportovat a dáte, jak se můžeme nachystaný, takže jsem dal přepsat. Tohle, tady už se meze kreativitě a představě nekladou. Je to jenom na vás, kolik různých šablon dokážete vymyslet. Pokud například použijete aplikaci DataHole, přijdu více informací a můžete pracovat. Ještě vám ukážu typický příklad s DataHolem, kdybyste měli nachystáno více šablon. Tak můžete si například přichystat, když víte, že máte akci do středy, tak, nebo respektive tady to mám nachystané na dva dny, tak do čtvrtka vytvoříte si v Inkscapeu nějakou grafiku, vyexportujete si a to si přímo nahrajete, dáte si tam počet dní a můžete na Facebooku zobrazovat. Tyto šablony si můžete nachystat dny dopředu a potom pomocí podmínek a pravidel vypínat a podobně, takže jen dva dny. Ještě jsem vám, když si chcete zobrazit, jak budou potom výsledné obrázky vypadat, použijete lupu v přehledu šablon a dole pod obrázkem je odkaz na čistý obrázek. To platí i při editaci, přímo při vytváření šablony, můžete tohle přímo dělat. A přepnu do verze, kterou vy ve Storu ještě nevidíte, ale brzy tam bude. Už jako klasická funkční. Tady bude stránka, interně říkáme showroom, kde uvidíte produkty ze všech nebo z jednotlivých šablon, abyste měli představu, jak potom inzerce bude vypadat. Teď tady mám hodně povypínaný, nebo respektive mám vypnuté všechny šablony, mám je pauznuté, tudíž přes náhledy se zobrazuje neaktivní. Když na obrázek najdete, uvidíte tak, jak by to mělo vypadat. Tak můžete si potom proklikávat po jednotlivých šablonách. Můžete si taky zobrazit, jak obrázky vypadají neupravené. Takže tady je obrázek na výšku a my jsme ho do inzerce použili spíše na šířku. Na co si dát pozor, nebo co jsme řešili, když jsme někomu s nastavením, když jsme nastavení konzultovali a pomáhali, tak je používat pro každý rozměr nebo pro každý typ reklamy jeden feed. Nepřipravíte se tak o možnost inzerovat všechny produkty v daném rozměru, v daném formátu, si nastavit jednotlivé sety a těm nastavovat jiné formáty reklam, například právě produkty na šířku, budete mít jenom jednoobrázkové reklamy, produkty, které se vám hodně vlezou do čtverce, tak budete mít pro ně set zvlášť. Druhý platí jeden kód pro měření konverzí a publika a podobně. No to je jenom pro zopakování. Vytvářejte si sety, zpřesníte nastavení reklamy, určitě se vám to vyplatí. Časové prodlevy, pozor na to, nebo když je někdo nedočkavý, může se mu stát, že přegeneruje šablony v Mergáru, nahraje do Facebooku a pokud má hodně produktů, tak na stránce Product přímo v katalogu nejsou hned vidět změny. Vydržte. Po nastavení reklamy se taky ještě může stát, že tam bude taky prodleva mezi tím, co se zobrazuje vám v náhledech a mezi tím, co se zobrazuje ve skutečných reklamách. Tak počkejte třeba půl hodiny, hodinu a uvidíte.
Je dobré vyplňovat všechny elementy, které Facebook požaduje, má problém, i pokud nemáte například vyplněn description, tyto produkty pustí. Tak pokud používáte pro vytvoření feedu převodník Mergádu z nějakého jiného feedu, například z Heuréky, převádíte feed na Facebookový feed, tak pozor na to, jestli nepoužíváte UTM parametry, protože by se vám přenesly taky a vy byste všechnu návštěvnost z Facebooku mohli vidět jako návštěvnost z Heuréky. Nebo podle vašeho značkování. A nezapomeňte při nastavení katalogu správně zvolit měnu a také ji dávat do kódu a do feedu. Správně. Tak. To je za mě všechno. A přidám slovo Katce, jenom ještě doplním, že Feed Image Editor najdete na Twitteru, na Facebooku a novinky zveřejňujeme vždy na Mergado fóru, kde je popis, co je nového, co třeba ještě chystáme a podobně. Pokud budete mít ještě dotazy, tak je tam určitě napište, následně po webináři někdy a na stránkách Feed Image Editor.cz najdete taky často kladené dotazy. Malo, nenašli jste to, nebo dneska jsme to nezodpověděli, tak se k ním ještě můžete vrátit. Tak ještě jednou děkuji a předávám slovo Katce. Tak já děkuji Jirkovi a vlastně ten prostor na otázky, o kterém jsem mluvila na začátku, takže pokud vás napadá něco, co nezaznělo, nebo co by vás zajímalo, ať už ke kampaním na Facebooku, nebo přímo k Feed Image Editoru, a tak nám to prosím napište do chatu, a buď na YouTube nebo přímo na Hangout, podle toho, kde jste připojení. My tady ještě chviličku s vámi počkáme, než případné otázky dorazí. Víme, že je tam nějaké drobné zpoždění, zejména na YouTube, a že tam ten přenos není úplně optimální, tak vám děkujeme za shovívavost a s těmi technickými obtížemi. Já tady ještě postupně budu proklikávat ten katalog na Facebooku s tím, že nějaký feed a snad se nám podaří ukázat rozdíl mezi tím, jak to vypadalo předtím, jak by to mohlo vypadat teď. Tak a jinak tady máme už první dotaz, já ho přečtu a Jirka na něj potom odpoví. Dobrý den, v současnosti mám všechny produkty ve feedu v rozměru 600x600. Doporučujete do budoucna volit třeba rozměry 1080x1080? Určitě to bude lepší. Rozlišení na těch zařízení se zvyšuje a už teď to nikdy nemusí být optimální. Já mám možná taky dotaz, nebo spíš prosbu, jestli by Jirka mohl zopakovat, jak je to s těmi šablonami, když jich mám víc, tak jak se tam uplatňují, nebo jestli tam nějaká priorita, nebo jak to je zkrátka u těch šablon, který se promítnou do obrázku? Promítne vždy ta, co je nejvýš. I když daný produkt je ve více výběrech, tak se na něho aplikuje vždy jenom jedna šablona. Je to z důvodu toho, aby se potom jednotlivé prvky nepřekrývaly. Jste například skladem na jedno místo a v jiné šabloně si nastavíte logo e-shopu na stejné místo, tak by z toho to mohlo vzniknout paskvil a tomu jsme se snažili zabránit. Dotaz tady zatím nemáme, tak jo, jestli má ještě Jirka něco v nastavení Facebooku, co nám ukáže v mezičase. Nám tam ještě něco se načítá. Zároveň bych to brala jako poslední pár minut pro dotazy, potom už tenhle webinář si ukončíme a už tady dotaz vyskočil, takže to funguje. Jenom krátko přeruším, bych tady rád řekl, že pokud máte v katalogu více feedů, tak si dávejte bacha na to, jestli tam máte feed se změnami i bez, protože to se mi právě stalo a načítají se obrázky z feedu, ve kterém ty změny nejsou, proto to tady nevidíme. Tak. Super, teď teda k dotazu. Když jste mluvili o tom, že pro Feed Image Editor volíte feed z Heuréky a dále feed nahráváte na Facebook, jakým způsobem tohle řešíte? Teď
Jo, nemusí jít vždy o vstupní feed z Eureky, může jít Facebook na Facebook, a nebo ze zboží CZ převodník na Facebook a podobně. Tohle už je, nebo tohle je spíš záležitost nastavení exportu přímo v Mergádu a toho, co máte k dispozici v e-shopu. Takže je to na vás. Já bych k tomu jenom doplnil, Jirku, v komentáři. Mergádo vlastně umí převádět data mezi jednotlivými formáty, mezi formáty jednotlivých zbožáků. Takže vy třeba do Mergáda posíláte data ve formátu pro Heureka.cz a v Mergádu si můžete nastavit převodník tohoto jednoho datového formátu na Facebook, na Google nákupy, na Glamy a na další srovnávače. To všechno zařídí Mergádo za vás. Tak díky Luďkovi za doplnění a poslední příležitost k položení otázek. Pauzu vyplním a ještě ukázku, například kudy můžete brát jednotlivé nebo odznáčky. Já rád používám Icon Finder, mám na něho zkratku, takže si tady dám něco, třeba delivery. A Icon Finder vám nabízí vlastně obrázky nebo ikonky v různých formátech, vektorový je SVG. Můžete si, nebo doporučuji zvolit ve filtru variantu, že chcete používat pro komerční použití, tak. Tady bychom si například vybrali tuhle ikonu, kliknete na SVG nebo PNG, s čím se vám na to pracuje, dáte uložit a potom následně využijete v nějakém grafickém programu, já primárně teda v Inkscapeu. I další galerie, clipartu a podobně, obrázky si přizpůsobit, pokud to licence dovoluje, a dále pokračovat, jak se vám zlíbí. Jenom bych ještě teda doplnil, pokud není žádný dotaz aktuálně, tak že dalším hřištěm pro práci s obrázky, i když omezeným, může být S-Click a AdWords, a to produktové inzeráty v S-Clicku a Shopping Ads od AdWords, kdy na produktových inzerátů se berou obrázky z feedu pro zboží.cz, pokud máte propojení, a do Shopping Ads z Merchant Centra. Oba dva systémy nedovolují například přidávat výzvy k akci, tlačítka, jiná sdělení jako akce, skladem a podobně, ale můžete si upravit rozměr, můžete obrázky například stranově otočit, obrátit, zrcadlit a podobně. To je typické u produktů, například mají stejné obrázky, musíme třeba Marek na seznamu a uvidíme, jaký bude výsledek. A výsledek je ten, že se nám nezobrazilo to, co jsme chtěli. A zákon schválnosti. Otevřeme si předchystaný screenshot. To je jistota. Tak tady je na tomto screenshotu produktové inzeráty, kdy se jedná o vrtačky, které jsou vzhledově dost podobné a většinou jde o stejný typ. A vy můžete, pokud byste chtěli tady zaujmout, tak můžete například udělat to, že teda tak otočíte. Změna je znatelná, výsledky k tomu aktuálně nemám, ale je to zase něco, s čím můžete experimentovat a zvídavý správce PPC reklamy a pak nám dají vědět, jak jim tyto testy vyšly. Feed Image Editor aktuálně podporuje v Mergádu feed pro, nebo exporty, typ exportu pro Facebook, ale pracujeme na tom, aby obecný právě byl potom použitelný pro S-Click, Glamy, Shopalike. V Shopalike potřebujete pro funkci Zoom
rozměr 1024x1024. A pokud vám chybí pár pixelů, tak je to škoda. Tudíž byste si obrázek mohli o něco podložit a na tuhle šanci, na tuhle feature byste dosáhli. Tak žádné další dotazy už se neobjevily, takže myslím, že webinář už se přiblížil ke konci. Já bych vám chtěla poděkovat za pozornost, kterou jste webináři věnovali, a zároveň vás pozvat na další webinář, který se uskuteční už ve čtvrtek po obědě od 14 hodin. A ten se bude týkat cenové politiky, jeho nastavování a případné automatizace tady v této oblasti. Takže jste zváni, odkazy na sledování webináře najdete na Facebooku nebo na blogu Mergáda a budeme se tam těšit. Ahoj. Naschledanou.